Servus lidi, tady je Eldy a Roky a vítáme vás u podlouhé době u dalšího update videa. Tenhle je s číslem 3.17.8, ale jen tak rychle se vrátím k tomu minulýmu, jelikož jsme ho jaksi trošku minuli, 3.17.7. Takže v rychlosti, co to přineslo, je tahle ta věc, což jsou vysílačky. Přesně tak, walkie-talkie, ID 1445. A co to dělá? No, je to vysílačka. Tak já myslím, že je to jasný. Když máte vysílačku v ruce a zmáčknete pro voice chat, tak to udělá takový to parádní. Je to absolutně super, jak to bývá. A můžete s tím komunikovat, vlastně třeba Eldy může být tady, já můžu být přes celou mapu úplně někde v háji. A stejně se budeme slyšet. Zatím no. To teda funguje na jedné frekvenci. Takže kdokoliv, kdo má vysílačku, vás může slyšet. Ale podle mě to tam přidají, že se budou nastavit celé frekvence. Jo, no, jsem to tam psal, více frekvencí budeš moct uposlouchávat přes rádio ve vehiklech, nebo budeš mít nějaký rádio, co se bude dát položit, což je super. Že policejní auta budou už OP. No a potom jak už na tom přesílal, tak je to neustále se vyvíjející editor, tudíž teď se editor kompletně předělává. A bylo přijatých 9 nových skinů. To, co se týče minulého updateu, takže 3.17.7 čára, teď máme update z tohohle týdne 3.17.8. A co to přidalo? Jestli vidíte tady to, co mám na uchu? Jmenuje se to Earpiece ID 1446, tudíž a funguje to na tom způsobu, že abyste se mohli s vysílačkou s někým spojit, tak musíte mít tu vysílačku mít v ruce. Ale pokud si ji dekvipnete, tak byste normálně neslyšeli. Ale pokud máte tady ten earpiece, tak když někdo bude mluvit a vy budete, já nevím, třeba někde odstřelovat někde někoho a samozřejmě musíte mít zbraň, že jo. Ale zkrátka, já to strašně okecám, zkrátka co chci říct je to, že teď už vlastně uslyšíte druhou stranu, co říká, i když nemáte v ruce takhle vysílačku. Tak si to vyzkoušíme. Pokud máte ten earpiece. Jo. Roky je nosnej. Já to slyším. Je, počkat, my jsme vlastně spolu, ne, budeme řešit. Tak, a divný účes. Já vím, taky se ti líbí, že jo. No, ale já teda teď parádně slyším, takže... Takže máme pro vás tuto nabídku. Pokud si do 10 minut koupíte vysílačku od společnosti Nelson AS, nebo SRO, to je jedno, tak dostanete earpiece zdarma k tomu. Takovej tele shopping tady. Tak musíme Horst to, tak ho nahradíme. Jo, jasně. No a samozřejmě, co bylo přidaný dál, tak bylo další změny v editoru. Abych pravdu řekl, v tom novém editoru se vůbec nevyznám, nevím, jak to funguje, takže nevím, jestli na to někdy vznikne nějaký tutoriál, ale asi počkám, až bude editor kompletní. A co se týče dalších upgradeů, tak bylo to, že zase byl upgradeovaný Unity systém, tudíž zase máme trošku lepší engine, trošku lepší výkon. A tady ten updateovaný Unity dělá to, že pokud pod vodu položíte okno, tak už se vám nebudou probugovávat. Pokud víte, když jste pod vodu položili one way glass, tak ta černá strana vám prostě problikávala, jako že byla normálně vidět. To už se teď neděje. No a samozřejmě spousta dalších bugfixů a tak dále. Však to znáte. Update co update, že jo? Mm-hmm. A to je v podstatě všechno, co bylo dohromady přidaný. Jelikož podle mě se teď chystá něco fakt velkýho, takže můžou si dovolit jenom přidávat pár malinkatých věcí. Ale co se dozvíte v dalším videu, určitě. Mm-hmm. Takže jo? Takže se s vámi loučíme a někdy zase. Takže tak servus. Ahoj příště.